Rekordní počet závodníků se na konci října zúčastnil již 7. ročníku atletického běhu Zámeckým parkem. Navzdory mrazivému počasí se do Klášterce sjelo 230 běžců z Ústeckého a Karlovarského kraje. Je to škála kategorií od věku do 3 let až po veterány, což jsou nějaký 70níci. Co se týče účasti, ještě počkám, kolik bude vydáno startovních čísel, ale myslím, že jsme pokořili rekord, což je nad 200 závodníků. Největší radost měli ze závodů pravděpodobně ti nejmenší, kteří se se svými rodiči zúčastnili běhu na 50 a 100 metrů. V cíli obdržel každý ze závodníků balíček se sladkou odměnou, medaili a diplom za účast. Pro nejmenší bylo v průběhu závodu připraveno i malé překvapení v podobě vystoupení klauna Albertíka a jeho kamaráda psa Pluta. Spokojená jsem velice, počasí relativně vyšlo, sice trošku mráz, ale drží, účast obrovská, děti spokojený. Z domácího oddílu se na start postavilo 22 závodníků, kteří pozbírali celkem 7 medailí. Zlato získali Eliška Brošková, Bára Šindelářová, Marek Pešek a Hana Čechová. Jak se ti běželo, jak se ti líbila trať? Byla dobrá, akorát bylo to docela snížený a byl to krypa. Stříbrnou medaili získali z domácího oddílu Marcel Červenka a Ondřej Chloupek. Lukáš Bartoň vybojoval bronz.